byla by to chyba plivat na podmínky. Tam bývá naděje, my byli jsme a budem. A hrdý buď, žes vytrval, tak tahle slavná komunistická agitka se stala ústředním motivem pro jednu z vůbec nejúspěšnějších českých divadelních her. Představení Hrdý buď, žes Příbramského divadla s Bárou Hrzánovou v hlavní roli. V Rychnově to byla repríza číslo 655. Už troubí, už troubí, na hrádě Lenin. Helenka Součková je žákyně druhé třídy a prožívá husákovskou normalizaci. Tak nějak po svém chápe pojmy jako Spartakiáda, Jiskřičky, Kádrové posudky nebo Bratislavská lira. Tahle inscenace připomíná absurditu totalitního režimu. Já hlavně spolehám na tu mladou generaci, na ty děti, co chodí, jo. Že si třeba vzpomenou, že se jim něco líbilo a že ta paní vypadala věrohodně a kompatibilně, a že jim říkala, že komunisti jsou svině. Za roli Helenky získala Bára Hrzánová cenu Thálie. A po právu, kamkoliv Hrdý buďes přijede, je vyprodaný, často i za několik málo hodin. Je to neuvěřitelná dávka energie a často pořádně ostrého humoru. Horší než Rusák je ten čůrák Rusák. V Rychnově se hrálo v rámci filmového smíchu, který v letošním roce organizátoři věnovali herci Jiřímu Hrzánovi, otci Báry, který tragicky zemřel v roce 1980. Určitě bylo jiný samozřejmě, protože tam jistá nostalgie, když jsem sem přišla a viděla jsem fotky táty a tak ještě takový krásný a ještě ty placky a vůbec, jak to bylo hrozně pěkný. Rychnovské představení mělo obrovský úspěch. Většina lidí pak zůstala i na besedu s Bárou Hrzánovou, která se protáhla ještě dlouho po půlnoci.